Hele, Lost Matýsek. Zatím dáme trade s Lost Matýskem. Jestli teda chce. A on se teprve napojuje, protože ten má 700 milionů pet power. Uvidíme, jestli to se mu bude chtít něco tradenout. Matýsku, pojď. Pending. O, nic. No. Vypadá to, že týpek asi se mu tradí. Už, OK. Co prodáš Ninja Turtles, otazník? Ukaž screen. Kámo toho, ta kvetka jak psala, že, nebo psal, že má 930 000 Ninja Turtlů. Tak ať ukáže screen. Jinak nevěřím. 26 000, hele kámo, tak za 50 000. Tradel bys to? Jsem na streamu, OK. Matýsku, teda Matyášku, sorry. Hej, já jsem to četl celou dobu Matýse, kámo. Matyášku, zdravím tě. O nic, stává se. U tebe je youtuber na spavnu? Fakt jo. Co napsal? Ad? Tak dáme 55 000. A dám ti tam k tomu, kámo. Dám ti k tomu 2 ninja ketky. A tohle. To je docela fajn. Tohle to reálně má hodnotu, ne? Přes 10 000 gemů tohle má 100 pro hodnotu. Ty ninja ketky nevím, tak každá bude mít tak 5 000 možná méně, to je už 204 000 na světě. Tak kolik nám to přidá? Máme 70,47 a teďko 75,4, let's go. A Martin, 2 miliardy, Martine, pojď sem.